Takže já zdravím závisláky a závislačky u pátého dílu naší minisérie a ptal jsem se na ty zvířata a prý jsem jediný, kdo je tady má. To se mi zdálo maličko divný. Takže jeden den se prostě seberu a všechno tady vyzabijím. Ano, a jak jsem minulém díle říkal teda, tak jsem se vydal na diamanty. Tady jsem si udělal takový vchod, hezký mosteček přesto. Jsem našel tady nějaký klej, tak jsem si tady udělal cihly, no. A vykopal jsem tady prostě džuznu dolů, že jo. A tamhle už jak vidíte, já teďka nechci se zabít. O, vlak takovej, o. Našel jsem diamanty. Úplně úžasná věc. Já jsem vykopal tunel, tak si... Chtěl jsem na to počkat na vás, tak si to spolu vykopáme tohle jeden diamant. Ano, náš první diamant ve hře, ale tady máme ještě dva diamanty. Což je úplně super. Takže máme na krumpáč. Což je Ibn Ibr. No, já jsem tady vykopal tunel, že jo, prostě budeme normálně bridge minovat, nevím, jak jinak bychom chtěli hledat diamanty. A tady jsem se ještě vykopal, ale došel mi krumpáč u toho, takže jsem to musel přestat. A tady to je prostě láva, takže tady kopat nebudu, protože je tam láva. A nevím, jestli budu kopat sem, ale to už bych řekl, že je zbytečný. I když možná bych mohl jet tam, že jo, ještě. No, ale to je teďko jedno. Teď se ještě vrátíme nahoru. Chvíli bude trvat. A zasadíme si bambusy, protože potřebujeme na knížky. Na ně jsem úplně zapomněl v průběhu hry, že jo, protože... Že jo, zabíjel jsem krávy na kůži, že jo, budou knížky, knížky, jenže když nemám papír, tak asi neudělám žádnou knížku. Což je takový trošku blbý. Jo, a konečně mám nový sluchátka. Takže už by možná to nemuselo šumět, když přestanu na chvíli mluvit. Což mě docela štvalo taky. Jaj, záseky. Já ty zvířata prostě pozabijím. Hned asi potom, co přestanu natáčet, nebo tak to prostě vyzabijím všechno. Jo a teď jsem, jo ty bambusy jsem chtěl. Nebudu si jako dělat automatickou farmu na ně. A si dám k tomu diamantíky. Nebudu si na ně jako dělat automatickou farmu. Protože to by trvalo dlouho, prostě si to je vysázím u vody na písek, že jo. Nevím, to roste dvakrát rychlejc. A že bych to tady nějak zheskal. Já si vypro písek a úplně to tady zheskáme, uděláme si tady lajny. Lajny. Dáme si lajnu. Jednu hezkou lajničku, to vždycky pomůže. A tak samozřejmě to vtip, že jo. Dvě lajny pomůžou jednat k ničemu. Ale že bych si to udělal takhle hezky... Jo, já jsem to vymyslel. Jsem Einstein. Já si to udělám takhle kolem cesty. Ovce, vypadni! Vypadni! Kolem cesty si hezky uděláme bambusovou cestu. To by nemuselo vypadat špatně vůbec. Jo, no to jsem vymyslel. A ty zvířata, já fakt po tomhle jsem natáčení to tady všechno vyzabijím. Vypadněte, bože můj. Ježíš Maria. Ach jo. Tak meč na vás, vy svině. A já to nechápu, prostě, proč je to jenom u mě, že jo? Proč to nemají jiný tady na tom serveru? Ježíš. Bože můj, jaká ty zvířata. Jak, jako vždycky na začátku hledáte zvířata, že jo, jo, našel jsem krávu třeba, našel jsem, a mě už to se, já už, jako když jako začnu novou hru, tak prostě když najdu nějaký zvíře, tak já budu nasranej. No. 8, víc jsem jich nenašel, šel jsem včera jenom, když jsem kopal, tak jsem si řekl, a proč si nenatěžit nějaký ty. Tak jsem šel a vytěžil jsem si to, no. A teďko půjdu kopat do toho, půjdu bridge minovat a to vás vypnu prostřed toho a vždycky, když něco najdu, když najdu diamanty, tak se vás zapnu a vykopu to s váma, protože jako abyste koukali na mě jak kopu, to asi není nic úžasného, takže jenom když něco najdu, tak se vás zapnu. A teďko ještě si dám tohle, vodu si vezmu, kdyby tam byly nějaký ty. No a můžeme na to jít.
A vždycky, když skočím, tak mám lak. To prostě vůbec nechápu, no. Takový. Na nic. Ty zvířata prostě mi nehorázně snižují FPSka. Hajzle. Ah. Pardon, pardon. Jsem zrovna snídal, že jo. Mám to volno, tak. Vstávám si v 8. Teď je 9:15. Vy jste ve škole. Nebo v práci. A já jsem doma. Ha. No takže já vás jako vypnu. Budu, teďko začnu tím prvním. A nebo, ano, já teďko vykopu tady to. Takže já si vás teďko vypnu, až to budu mít hotový, tak si vás zase zapnu, tak zatím. Takže já jsem zpátky a netrvalo to dlouho, kop jsem párkrát. A našel jsem další diamanty, což je úplně super, ale já vím, že tady to prostě je, to je jasná šance najít diamanty tímhle způsobem, že jo, ale já jsem prostě pokaždé, když najdu dia. A je tu i emerald. Což je super. Takže už máme, kolik máme? Už máme vlastně 7 diamantů, takže já už si udělám enchanting table. Ale že bychom se udělali i s váma. Jo, já to tady zakopu. A půjdu nahoru a uděláme si enchanting table. Ano, konečně, na to jsem čekal už 5. díla, budu mít konečně ten enchanting table. Sice si k tomu ještě nedám žádný knížky, ale to nějak přežiju. Tak si natěžím aspoň ten krumpáč, teda natěžím na enchantus ten krumpáč, aby to měl nějaký efficiency, aby se kopal rychleji, když to bude třeba jenom na level 1, ale prostě ten pocit, že máte enchantované věci, to je prostě nejlepší pocit na světě. Ale tak tady to ještě nechám vyrůst chvíli. Doufám, že mi to vyroste, protože to nechci jakoby znova, že jo. Že to nechci prostě ztratit těch 8 úplně, abych si udělal jednu blbou knížku, takže teď si uděláme diakrumpáč. Aha, prostě první věc, co si uděláme enchant table, když najdu diamanty, to je prostě úplně ten nejlepší pocit na světě. Sem se hodím tyhle hovadiny a zase to ještě uklidím ty věci, co mám u sebe. Ať to zbytečně sebou netahám. Jo, kobl, kobl, kobl. Půlku koblu, dám si vypalovat ty. Se vypalovat zlato jsem našel taky, ale to jsem vám nechtěl ukazovat. O, tady mám další irony. Já jsem bohatý, ani nevím, kde jsem to vzal. Vajíčka vyházím do zvířat pak. Redstone jsem taky našel. Si dám kůži, ještě mám dirt. A jdeme na to, jdeme si pro obsidian. A je to snadný jak facka, protože tady kousek od baráku máme lávu, tak si prostě zaleju a udělám si z toho obsidian. Nemusím chodit nikam daleko, vypadni krávo, ať hodím do té lávy. Ano, a máme obsidian. Dobré, není tady láva. Kopu obsidian, kopu, kopu obsidian, kopu obsidian, kopu obsidian. Nic úžasného. Tak teď si tady 3 dny zakopeme obsidian. Sláva, hurá, výletu, nezmokli jsme, už jsme tu, kopem obsidian. Enchant bude za chvíli. Ano, rýmovačka jako prase. A kašlu na to, na enchantuju si dia krumpáč. Tehle 7.6 je trošku rozbitej. Už to nemá cenu ho enchantovat na max, takže dáme si na ně nějaký enchant. A to ještě nevyrostlo, proč? A bože. Jdeme za to, můžeš ty prase. No, tak jsem si čornu 3, no. Můžu se modlit, že to vyroste. Že se to rozroste. A já si jdu udělat enchant. Teď si musím vzít kůži. Oh, mám kůži. Já mám kůži. Knížku. Jo, potřebuji ty diamanty. Diamanty.
Diamanty, diamanty, diamanty. Ho, ho, ho. O, máme enchant. Nevím, kam se ho dám. O, dám se ho sem krásně do předsíně. Já vím, jak to... Ne, nevím, jak to udělám. Nemám nejmenší tušení, kam ho dám. Já, to je v prdeli. Mám moc malý barák. A, že bych si přistavil pak samostatnou enchanted místnost, takhle hezky nad vodu. Asi jo, asi jo, asi jo. Ale zatím se prdnu sem, když nemám žádné knížky. Hezky jsem takhle do rohu. O, krása. A naenchantujem si Diakrumpáč. Najdu si co nejvyšší level 8. Unbreaking, ano, to je úplně úžasná věc. Úžasný. Za 8 nemůžu si přát nic lepšího. Samozřejmě ironie, že jo. Ach jo, ach jo. Tak já jdu hledat další diamanty. Tady to prostě bude diamantový díl celý, tak se nezlobte. Ale já ty diamanty vážně chci, chci, chci moc diamantů, chci miliony diamantů. A už nebudu radši skákat, pojedu hezky. Pomalonku, nikam se nespěchá, že ano. Máme času dost. Nevím, v kolik jsem začal natáčet, takže tento díl bude značně možná krátký, možná dlouhý podle toho, jak mě bude bavit kopat diamanty. Možná třeba najdu miliardu diamantů. Tenhle díl třeba bude mít 2 hodiny, že jo? Ani si to to prostě neuvědomím, takže to by bylo super mít 2 hodinový díl, co? No, to bych uploadoval 3 dny. S mojí rychlostí. A 4x jsme kopli a máme tady tuhle hovadinu. Už jsem zapomněl, jak se jmenuje. No, takže já si vás zase vypnu. A zapnu vás, až zase něco najdu, až najdu, no něco, až najdu diamanty prostě. Protože to nechci kopat bez vás, takže se zatím mějte a u diamantů ahoj. Já se hlásím asi po 2 minutách a máme tady další diamanty, což je úplně super. A jako já tady nebudu jak debil čekat na Fortune, protože jsem závislý na diamantech a vykopu to hnedka. A diamanty, o těch tady je 6, ty 7. Ty kráso, to je úplně úžasný. Kašlu na to vyplňovat celý málo cobblestoneů. No, tak to bylo asi všechno a já se vám nahlásím u dalších diamantů, což bude, doufám, za malou chviličku. Víte, co by byla největší sranda, kdybych tady dvakrát kopnul a byly by tam diamanty. Tak já to udělám s váma. No, tak tu nejsou diamanty, je tu láva, no. Tak já se s ní vypořádám a budu kopat dál, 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 až najdu další diamanty. Takže zatím u dalších diamantů na viděnou. Takže jo, asi tenhle ten tunel je ztracený, protože jak jsem asi tu lávu tam dostal víc, než tam byla. Jo, takový jsem expert, můžu vám to i ukázat. Mám to všude vlastně. Ne, ke mně už ne. Takže se pustíme do další díry. Tady to je už úplně v háji. A to jsem se ani nedostal nějak daleko, že jo, super. Ach jo, no tak já asi, jo, já teď půjdu kopat touto stranou. No, jo, tuhle stranu. Ať už nekopeme tam, protože tam víme, že je láva. Tak budeme kopat sem, kde nevíme, že je láva, takže já se vám ozvu zase, až najdu nějaký diamanty, což asi v hlíně nebude, to bude někde u kamene. Takže tady ještě vůbec nic nebude, takže s váma ještě můžu chvíli kecat, což je úplně zbytečný, takže já se s váma přivítám zase u dalších diamantů, tak zatím zdaret. No, já jsem nekopal moc dlouho a hádejte, co tady je. Ano, zase lava. A je tam ještě hůř jak tam, takže se na to vykašlu a půjdeme do další díry. Se vykopu tu uhlí aspoň. Ano, takže nevykopu, nechám to tady celý za té slávu, nenechám. Jo, tady už taky byla láva, že jo, no tak jsem se hezky takhle nakopal a bych se s tím nemusel srát, to jsem taky kopal daleko, co, no. Tak my jdeme do další, jdeme úplně nakonec, tam třeba láva nebude, no, takže začneme tímhle s tím a já se ozvu zase, až narazím na nějaký diamanty, nebo až mě zavře láva a já nebudu moc kopat dál a budu muset jít do další chodby. Takže zatím čau a uvidíme se zase u diamantů nebo u lávy, tak čau čau. Zase se vám hlásím a zase to není u diamantů, že jo, protože já prostě mám pech jako prase a na diamanty prostě nenarazím, že jo, kdyby se z lávy dělali diamanty, tak už mám
Celou bednu diamantů, protože ano, zase jsem narazil na lávu. A mě úplně nebaví jí nějak debilně prostě míchat, jo, hele, koukněte se, krásná lava. Já to prostě přelezu. Já nevím, jako já už nebudu jakoby zabírat další tu, že jo. Další díru, já to prostě, já do prdele práce. To je úplně super, no. Tak jsem se trošku zaplápolal a já to přelezu. Já na to kašlu, na nějaký to. Na nějaký jibrný brl zavírání lávy, protože mě to k smrti nebaví, já to prostě poleju, kašlu na to. Omg. A prostě si to přelezu, no, až tam nebude žádná láva, tak se zase zakopu zpátky. A proč jsem tady to udělal, to by mě zajímalo taky dost. Řekl jsem, že to přelezu, ne, že to budu jíbrný zavírat. A hele, to se nám vyplatilo, našli jsme železo. Ach jo, to je taková úžasná věc. Ty, ale ty nový sluchátka mě tlačí do hlavy jako prase. Za chvíli tam od nich budu mít důlek. Za chvíli se začnu slint, protože se mu dělá díra do mozku, takže až budu dělat tak se ze mě nestal zombík, ale mám díru v hlavě, což je vlastně skoro to samý. Tady toho uhlí je úplně, miluju uhlí, miluju uhlí. Jo, jednou když jsme stavili úplně epickou stavbu, tak jsme si potřebovali vypalovat stone, že jo. Jo, udělali jsme asi takových 40-50 pecí. No, ne, to si dělám srandu, bylo jich tak 10, možná 20, nevím, no. A prostě jsme měli dostat koulu, prostě nám došel koul uprostřed stavby. Měli jsme půlku a prostě jsme neměli koul, takže jsme museli prostě uprostřed stavby jít těžit koul, což je úplně nejlepší věc. Hele, už se můžeme zase kopat dolů. Protože už ta blbá, zasraná, no ne, pardon, pardon, ne, neřekl jsem takhle prostý slovo. Protože se tady znovu objevila naše lávička, takže pojedeme dál prostě takhle. A počkejte chvíli, já teď musím stopnout, musím vyřešit malý problém. Problém je vyřešen a já si můžu dál řešit svůj největší problém, co existuje, prostě láva uprostřed cesty. Tak se zase vykopeme zpátky nahoru. Úžasný. Gravel. Ty vole. Ne! Zase! Bože můj. Láva, to je hajzl. Ano, failím jako docela dost. Dobře, opočat, co tam je? O, jeskyňka. Že bychom se koukli, ale asi jsem tu už byl. Jo, to je ta jeskyně, co jsem asi v ní byl už, protože je to osvětlený. Jsem se prokopal až sem, jo. Ne, tady jsem, jo, byl jsem tady, tu torče, tak asi ta torče se to nevybila, nebo vybila jen tak, takže já se vrátím zpátky, tady to si zakopu, aby mě to nějak nelákalo tam lézt. A uděláme úplně lipovou věc. Doufám, že pod tím láva. Není! To je prase, ta láva. Tady až je, samozřejmě. Tak já udělám tohle a ono je mi to úplně k ničemu. A můj bože. A dobrá zpráva, už můžu jít dolů, pomalu. Snad. Ano, můžu jít zase dolů. Bože můj, já si tady rozmlátím krompáče na ty jenství hovadiny a už jsme zase na bedroku, takže já se vám ohlásím, až zase budu moct failit u lávy nebo objevím diamanty, že jo, tak zatím a uvidíme se u diamantů. Tak já se vám znova hlásím, že jo, a uhodli jste, zas to není u diamantů. Mám tu zas tu plpou lávu. Ale mě už fakt štve, ale jako dost. Takhle to zastavím. A prostě zase přelezu, já už nevím, jako co s tím mám dělat. Stejně tam nejsou diamanty, že když tam láva. Teď jsem si tady udělal krásný ten chodníček, ale zase. Jsem moc pomalej. Cože? A kurňa, došla mi voda. No, spíš došla mi voda. Sežralo mi to vodu. No. Tak na tehle tunel se už taky vykašlem, se jsem kopal do prdele úplně a nic tu nebylo. Takže já se vrátím super jíbrný brd cestou. A jako už jsem, narazil jsem po cestě ještě na jednu lávu, ale
Jo, vidíte, tady jsem se prokopal až moc hluboko. A vylezeme, slezeme, vylezeme, slezeme. Co je tady? Jo, to bylo to mrtě koulu. Slezeme, snad už tady nebude žádný vylezání ani slezání. Dostaneme se zase zpátky, ale redstone, aspoň ten si vytěžíme, když už nic jiného. Když jsme nacházeli jenom lávu a železo. Aspoň něco, když fakt tam byla jenom láva, tak aspoň tohle, co že tady je. Aspoň tohle se mi trošku sníží můj žal. Já koukal jsem se, kolik jsem měl natočeno těma střihama furt. A je to nějakých 18 minut, takže máme ještě čas a já se vydám touhle cestou, kde hned na začátku máme železo a to nosí štěstí. Doufám teda. Nemám nejmenší tušení, co to fakt přinese štěstí, ale tak já vás zase pustím, až až zase najdu, že jo, buď budu failit u lávy, nebo najdu diamanty. Doufám, že už to konečně, ale vážně konečně bude u těch diamantů a ne láva. A jestli třikrát kopnu a bude tam láva, tak už se na to vykašlu, ukončím tenhle díl, zruším celou sérii a jedu domů. Ne, to si dělám srandu, že jo. Ale tenhle díl skončím, když už narazím na lávu, takže se zatím mějte a já doufám, že už fakt u těch plpejch diamantů a ne u té lávy, takže čau. Co jsem řekl? Hele, no a kop jsem třikrát a jsem u lávy. Ach jo, takže já jdu nahoru a tam už ukončím tenhle díl, protože vážně už jsem byl rozvytočený a možná v offscreenu budu kopat a tu lávu nějak přeto, ale vážně ne, když natáčím, protože to je tak prostě úplně deptající věc, když prostě třikrát kopnete a narazíte na lávu. A žádný diamanty nikde nejsou, takže to je prostě úplně úžasná věc. Ty lávové políčky mě tak už štvou, protože a koukněte se, co nám tady krásného vyrostlo. Tak si to aspoň tady zastěžíme. Pojď, ano, krása, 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 krása. Aspoň ty jsi mi udělal radost a tady si zasázím to, co ovca jdi do háje. Ano, nádhera. Víte, co mi vždycky udělá radost? Hodit si vajíčko po ovci. Ohoho. To mi vždycky lagy. Lagy mi nedělají radost. Ne, ty ne. Tak si tady uložíme diamanty. Emerald. Dáme vypálit železo. Vezmeme zlato. Uložíme redstone do postýlky. Lapis uložíme do postýlky. Coal uložíme do postýlky. Cobblestone vyházíme do její bedny. Flinty si taky dáme sem. Zlato. Zlato ty si taky. A gravel jsem zapomněl uklidit. No, to je jedno. Tak tam dáme gravel. Sem. No a já teďko asi půjdu fakt vyzabíjet ty zvířata. Takže doufám, že u dalšího dílu to bude na minimum ty zvířata. Protože jaj, maso. Nevím, jak to tady chcípá. Jo, vlastně teď. Oh, už vím, to je takový vlastně automatický vraždírna slepic. Protože víte, jak jsem je tady, počkejte, já vám to ukážu. Jak jsme tam přece ten písek, tak já myslím, že ono to tam stahuje dovnitř. Ano, ono to tady stahuje a oni se tam utopějí, umřou tam. A já z toho budu jít maso, takže vlastně jsme si udělali nechtěně automatickou vraždičku slepicí. Což je úplně na nic, se dá říct. Ale budeme mít hrozně moc kuřecího masa a šípů. No šípů asi moc ne. Co tu děláš, slepičko? Jak to, že nejsi v automatický vražedině? Tak tě budu muset zabít ručně, no. To vždycky potěší, když zjistíte, že máte automatickou vraždinu. Ek. A stram, ne, já mám hrozně moc masa, tak je to zbytečný. Jo, a to taky jsem udělal takovou vraždinu z té díry, prostě jsem si tam natáhl prasata.
A pak jsem je schodil. Tak to taky vždycky potěší zabít si pár prasat. Schozením do příkopu. No tak já se tady asi s vámi rozloučím a uvidíme se u dalšího vyvražděného dílu. Kde už snad nebudou ty zvířata. A já budu mít hrozně moc vlny. Hrozně moc masa, hrozně moc kůže, hrozně moc peří. A no. Tak se zatím mějte a uvidíme se u dalšího dílu. Tak čau čau.